Uhni, Bagoune! Co jsi měl na snídaní, vole? Myslí ty činky! Ej, abo nemůžu lisknout, ten parkant je rychlej! Tak to jo, tak jsem moc připravený na ryby. Trošku mi nesedí košile, rád bych potřeboval... To je dívka. Ty jo, jak to dlouho nechytla nic, to je docela nasraná. Tady jsou všichni celkově nadšený z toho. Já bych rád nastavil svoji obezitu, to tady nedávaj. Tak to je bída, to je nějakýho řehoře řádnýho, ty vole. Ty vole, mám na výběr z třech tepláků, tomu říkám těžký pokčemp. A jak na ryby chci být tak jako, vole, dozelená, vole. Eye color barva, tak to si dám barvu očeky dozelená, už jsem rybář. A barvu kůže... normál. Jako, vole, střední. Graphics quality. Beautiful, fantastic. 80 Hz, 119 Hz, 140 Hz na lož. Že to nemá ani zvuky, ta hra už. To nemá zvuky. To nic neříká, ani to nehraje, nebo něco. A jako, co mám dělat, jako teď, vole, to mě tady doma vymrsknete. Tak, a co mám dělat, jako, mám přijít k břehu. Já bych šel lovit tamhle, kámo. Jako, ty pičo, bude vytáhl pádlo už. Uhni, já jdu tamhle, ty vole, tady nemáš volný pohyb. Tak, hochu. Borec, už jdu. Já jsem chtěl jako blíž, jako, tam jsou přírody, slyším to? No nic, jdu to hodit. Je čerstvá. Já. Já to fakt chápu, že je to super, jako jít na ryby. Já, nebo jako... Já chápu, že je to dobrý jako hra, jako je to free to play, co chci, jako dívej, voda hezká, ty vole, nemůžeš do ní, je tady zeď, ale jakoby máš tady teplotu, dívej, 25 stupínků, vidíš tady poryv větru, jo, to je jako všechno pěkný, ale jakoby je poznat, že to není úplně jako přepal, protože fakt vůbec nepobírám. Jako jsem noob samozřejmě, jo, já jsem myslel, že... Teď tam nevidím splávek, jak to valí, jako to není špatný, vole, jako. Tady můžeš takhle malovat tady s tím válem, čekaj, jakož. Jo, no, ty jsem s ním měl do piče, ale to já můžu, kámo. Takhle, víš co, dělej tu rybu na bejtím, úplně, dívej. Jakože to jede, víš co, ta jeho potrava jede, prostě. Dívej. A teď na to vlítne, dívej. Já nevím, jestli to mám mačkat, nebo co s tím mám kurva dělat. A mám ji upít, čo? Co dělám, já jenom spavuju tlačítka. Tady vůbec nechápu ty vály, bro. Každopádně už mám další rybec, ty vole. Golden Shiner za 18 peněz, 100 gramů, tak to máš jak moje pírko. Já potřebuji nějakého hafo velkou rybu. Ale to ani nejde jako podržet to hození, to prostě jenom hodíš takhle. Up. Rozumíš? Chytám na chleba. A jako to chill, chtělo by to jako zesílit. To hodit dál. A jak to mám podržet? Teď zmáčknu pravý nebo mačkat, vole.
piču. Time for Lil Catch. Open interview. Change your bait. No. Kurva. Ale tohle zesílí všechno, to je moc. Tak teď začíná ten pravej rybolov. Drop set, jo. Kurva. Síťku. Bigger fish. Home sweet home. Domov, sladký domov. Dost pohoda. Tak o tom přesně mluvím. Plus tady vypadá, že budu mít i nastavení, vydrž. Ale nemůžu tam kliknout, protože hra se rozhodla, že jdu rybařit. Oh, na tom mostě jsem chtěl chytat jako to, že ne, píčo, ne, že ne. Máme, vole, novou návnadu. Tak. Lilipec, tamhle u těch válů to je. Ale nevím, jak to mám hodit dál, to prostě nejde, když to podržím. Because the float is on each side, because the bait of bottom, real bait in, cože? Muchy zasraný. Nerušte mě, vole, kapří na dívku. F11. Co? Trhni s tou misí, když to dokážeš. Fakt, mám trhnout, no ne. Nic nahodím znova, to jsem moc nezandal. Ej, Janí zrovna grilluje rybu, to je docela divný. Menší hloubku, jo. Ty pičo vyjebaná! Tak to jo, ty vole. Pičo, vole, vyplašil jsi mi všechno. Skurvenina, jsem to zesílil na tom mixáku, já jsem to věděl, přesně se to stane, hochu. Teď chytnu hovno, možná tak, vole. Hele, už je něco, strike. Proč to volí strike? Proč se třepal ten, vole, jako ňomr tam, wait? Strike, to musím trhnout do piče, nebo co? Teď už mi to neříká, wait? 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 Bere ti, už jsem to doprcal. Jsi mě zežrala červa, nic mi nedala, ta kunda. Já tě vymrzknu, holy shit, taková mrda, vůbec nevím, jak jsem to udělal, ocho, jak chytl se něčí mrdu. Ještě nic, jako pěkný to je. Oh. Počkej, ochu, this was good fishing, já mám nastavený CSGO furt, kurva. Piče, jej, můžeš rybařit úplně do prdele. Není to nádhera. Už nic, to asi fakt, to fakt není nic pro mě asi, ty vole. Joe is your weapon. Chudák, vole, to si děláš prdel. To je úplně svět, ty vole, rozumíš? Svět videoher, je Ragnol Joe, chudák, ty vole. Dámy a pánové, jdeme házet s Joe'em. Ty víčo, to je jak kdybych to vytvořil malování, to je super. Chytni Joe'a a hoď ho do objektu. Trefení objektu vám dá body. Ej, hoku, zavolejte někdo pomoct Joe'ovi. Děláš si prdel. 3 hvězdy můžeš do dalšího levelu. Ty vole. Ty vole, Joe'ovu. Kurva, 2019. Píčo, bude se mu mrzká úplně, hoku, já nic nedělám. Kam šel? Ty vole, cože, já jsem mu vytáhl prdel.
Joe, vole, sezbírej se. Mě se rozpadl. Že mě se rozpadl, já jsem si ještě nic neudělal, kámo. Ty píču. Jo, já vím, co mám dělat, prosím tě, jo. Už mi to neříkej. Joe si i radostně poskakuje, spadl do píče někam. A jo, play, ty vole. A jo, ty vole. Jdu na toho. To je nejhorší hra! Rozhodně hra! To je fakt pína, ale jako pojď. Borec, buď to nemá rád lidi, anebo olivy, jochu, já nevím. Píče, co kňučíš? Brácho, potřebuju 3 hvězdy. Ty píče, jochu, mě úplně z toho smíchu bolí úplně tělo, jochu, celý. Joe, prosím tě, nemrskej sebou, potřebuju 3 hvězdy. Ej, to je nemožná hra, ochu. Já ho budu držet, ale to s ním zanda... Ne, toho hodí... To zní fakt jak, vole, pan Tuma. Kam se nedostanu přes první úroveň. Proč si děláš prdel? Já chci vidět jako, jestli se můžeš dostat vůbec přes tu první úroveň. To je fakt úplně psychohochu. Z toho není dobře vůbec. Tak ale já nevím, už ochu. Děláš si prdel? Hoďo ze vzduchu, jo no. Ty vole, jo, no, ústě! To mám víc místa na hození! Kurva. To má jinou fyziku. Ochu, tak to na to nemám, ochu. Ne, tak to nemám na to. Tak jako místní free-to-play hry jsou dost, vole... Pokfet, jako. Bratři! Cože? Běhací suma! Hohohoho! Tuhle hru jsem hledal celý život! Cože? To si děláš prdel. Ty vole, oni dali tlustoprdy do hry. Konečně! Jak se mu mele pod bradíček! Žabáku, ochu, děláš si prdel! Ta muzika mě trošku znervózňuje. Cecky! Skáčou mu cecky, trošičku! Tak to jo, kámo! Ty vole, pusťte... Pusťte mě nějaký, ty vole, tutoriál, to mi netvrď! Duel.
Cože, ale to je nejvíc. Jo, to je proti hráčovi ze Steamu. Ty krávo. Cože, ochu. Píčo, cože, než do mě tak na ostráka. On ochu, já jsem ho sundal na facku. Aj si prdel. Jak v runway tam nemůžu běžet? To je jako tady v tom... To asi úplně do hajzlu. To je úplně geniální. To je geniální. Já mu budu dát facku, to má na rybák. Se s tím budu srát. Jo, chuvě, ty pičo. Já nemůžu, ochu. Máš tam cross, když to hážeš. A proč bych to házel, když mu můžu nějaká plesknout? Ukaž, teď mu mrdnu. Kde je cross? Kde je cross? Já jsem tady většinu stopr tady na těch horách, ty zráči. Pičo, tady to je nějaký přehnaný. Pičo, jsem se zlomil, ochu, jak rohlík. Já bych ho chtěl trefit tím kamerem. Oh shit. Jo. Uhni, bagoune! Co jsi měl na snídaní, vole? Myslí ty činky! Já mu nemůžu lisknout, ten parkant je rychlej. Pičo, ty jsi měl nějaký spalovač, ne? Kolik máš kalorií na den, ty parkante? To je naprosto fascinující, kámo. Dva sumáči uprostřed hor, po sobě házejí kameny. To je tak zasraně geniální, hochu, kdo tohle vymyslel. Je naprostej genius, vole, měl by dostat nějaký ocenění videoherní. Čekuj prostě. Borcovi tady můžu furt utíkat, borec je úplně v nouzi. Proč neví, co se mnou. Překážky, hochu, vůbec mě to nezajímá. Ty čo, cože? Look at. Modrej zžívat myší. Kde? Já to vůbec nevidím. Jo, vidím. Tam nahoře vidíš ten kámen. Jo, takhle, jo. Jo, cože, jo, no. Už jsem to pobral, hochu, počkej. Už jsem to viděl. Ty musíš při tom běhu. Ale hochu, tady už nemáme kameny. Ty pičo, potřebuju kamen, hochu. Bolení. Tak počkej, hochu, teď jsem na to FF přišel. Nový Death Stranding vypadá lid. Sparring. Aha, to je takhle s někým z přátel. Dívej. Už to pobírá, mochu, jakoby. Ty prostě musíš běhat a mířit tím... Wrong way? Se musí natočit dobře, jako. Borecvo. Ta myš je úplně nezávislá na to, kam vy jdete, prostě, jakoby. Kde je ten Borstifán? Se běhni dolů, Borste! Kde je? Dívej. Kurva! Nemusíš běhat. Jo, nabů stát, to je pravda. Já ho jebu. Dívej. Oh, shit! No chu, tak to je masakr. Dás fotku, vole. Rumpre. Jej, to prostě můžeš stát, protože oni to nepobírají, dívej. Za hordu život položím.
Je mě zajímá, jak k tomu ten člověk přišel. Si sedíš doma a jen tak si řekneš, že prostě vytvoříš hru, kde běhají sumáci v přírodě a házejí po sobě kameny. Mě zajímá, jak na to prostě přijdeš, jak k tomu dojdeš prostě myšlenkově k takovému válu. Rozumíš, že tě napadne takovýhle brut prostě, to je neuvěřitelný. Vidlíku, děkuji za 14 měsíců, jak se ti daří, kámo, viděl jsem tě s nějakým hafanem příslím. Díky, kámo, za tvůj veškerý support a doufám, že jsi spokojený. Čau, tě trefím ještě jednou, ohu. Já potřebuji, ještě jednou se chci trefit, aspoň ty vole, a pak to vypnu. Levandule, kámo, to nemůže levandule bejt, to tě nenapadne polen do vanduly. Já ho chci trefit, hoši, až ho trefím, vole, aspoň klidně další hru. On je zalagovaný. Pustě, už to jebu, to je hrozný. Mně z toho vůbec není dobře. Vůbec mi z toho není dobře, ochu.